Již tradičně cyklistickou sezónu v Brně zahájila velká jarní cyklojízda, kterou uspořádalo občanské sdružení Brno na kole. My si pořádáme takovou spanilou jízdu městem, aby jsme magistrátu ukázali, že nejsme jenom sami. Sdružení dlouhodobě vyjednává s magistrátem a snaží se o zkvalitnění nevyhovujících podmínek pro jízdu na kole v brněnských ulicích. Brno na kole největší problém vnímá zákaz vjezdu do centra, kde vlastně spousta z nás pracuje, popřípadě bydlí. Centrum je uzavřený od 9 do 5 hodin. Peloton vyrazil z Moravského náměstí a okruhem přes hlavní nádraží a Husovu ulici se vrátil na Zelený trh. Akci přišlo podpořit téměř 300 cyklistů. No, protože jezdím každý den do práce na kole a ta bezpečnost tady v tom Brně pro ty cyklisty není moc dobrá, takže bych byla ráda, kdyby se o tom dozvědělo víc lidí a aby se to nějak začalo řešit právě ty cyklostezky. Myslím si, že tohle má smysl vždycky, když se ukáže, že je tady jiná možnost trošku přepravy než jenom tím autem a než takhle líně. Na akci byl představen také projekt Do práce na kole a účastníci se mohli zúčastnit soutěže ve stání na bicyklu.